Naratologická kategorie. Událost. Timothée de Fombelle, Tobiáš Lollnäs. Vydalo nakladatelství Baobab. Tobiáš měřil 0,2 mm, což na jeho věk nebylo nic moc. To zní jako začátek nějakého příběhu. A proč si to myslíš? No, lékařská zpráva to asi nebude. Na to je Tobiáš příliš malý. Tak ty si myslíš, že Tobiáš je postavou nějakého příběhu. A co z té první věty ještě můžeš zjistit? Tobiáš nemusí být postava. Může to být nějaké zvíře. Malé zvíře. Může to být reportáž ze zoo. Ne, já si ve skutečnosti myslím, že je to příběh. A myslím si to podle toho, ne co se vypráví, ale jak se to vypráví. No, máš pravdu. Příběh to možná bude. Je tam nějaká postava. Ale v příběhu by měl být ještě děj. A tady v té první větě ještě žádná událost není. Událost je základní jednotkou děje. Bez děje pak není příběh. Co ale samotná událost je? Lépe se to asi chápe, než popisuje. Nejsnáze ji definujeme, když řekneme, že událostí je, když se něco stane. Ve světě příběhu tak dojde k nějaké změně. Někdy se tady setkáme s označením akce. Tobiáš měřil 0,2 mm, což na jeho věk nebylo nic moc. Z díry v kůře mu teď čouhaly jenom špičky noh. Nehýbal se. Noc se přes něj přelila jako vědro vody. Díval se na nebe poseté hvězdami. Těžko najít černější a zářivější noc než tu dnešní, co snášela své cákance mezi obrovské rezavé listy. Když na nebi není měsíc, hvězdy tancují, říkal si. Taky si opakoval. Jestli je v ráji nebe, určitě není tak hluboké a smutné. Tobiáš se tak snažil uklidnit. Ležel hlavu zabořenou v mechu. Cítil, jak ho ve vlasech kolem uší studí slzy. Krčil se ve skulině černé kůry, jednu nohu měl potlučenou, ramena samý škrábanec a vlasy zmáčené od krve. Ruce podrápané od trního pálily a zbytek tělíčka, zmoženého bolestí a únavou, vůbec necítil. Jeho život se zastavil před několika hodinami. Tobiáš teď přemýšlel, co tu ještě dělá. Vzpomněl si, jak mu říkali pokaždé, když do všeho strkal nos. To bylo ofous, Tobiáši, a dnes si potichu opakoval pro sebe. Bylo to ofous? Duši sice nevypustil, ale vypadá to s ním dost bledě. Koukal upřeně do nebe, jako když se dítě při slavnosti květin vší silou drží svých rodičů za ruku. Říkal si, jestli zavřu oči, umřu. Ale přestože měl oči jak dvě rozmazaná slzavá jezera, udržel je otevřené. V tu chvíli je uslyšel a zase ho přepadl strach. Byli 4, 3 dospělí a 1 dítě. Dítě neslo pochodeň, která jim svítila na cestu. Není daleko. Vím, že není daleko. Musíme ho chytit, ať taky piká, jako jeho rodiče. Oči třetího muže se ve tmě žlutě leskly. Odplivl si a řekl. Dostaneme ho, taky si to odskáče. Kdyby se tak Tobiáš mohl probudit, vystoupit z toho zlého snu, rozběhnout se k posteli svých rodičů a plakat a plakat. Líbilo by se mu, kdyby ho v pyžamu dovedli do rozsvícené kuchyně, uvařili mu teplý čaj s medem, nabídli sušenky a řekli mu, už je po všem, Tobiáši, je konec. Jenomže Tobiáš ležel, zalezlý ve svém úkrytu. Snažil se zatáhnout vyčnívající nohy a celý se třásl. Bylo mu 13 a všichni ho pronásledovali. Všichni jeho lidé. Najednou ale zaslechl něco horšího, než celá tahle studená noc plná hrůzy. Zaslechl hlas, který měl rád. Hlas dávného kamaráda. Lee Blua. Takže to není reportáž ze zoo.
No hlavně teď už víme, že je to nějaký vyprávěný text, tedy narrativ. Prostě příběh. Nějaké události tam rozhodně jsou. No a jaké tam vidíš? Tobiáš utíká před bandou pronásledovatelů a zdá se, že legrace to nebude. No taky bychom mohli říct, že někdo pořádá štvanici na Tobiáše. Záleží, jak se na to podíváme. Událost a postava mají mezi sebou velmi úzký vztah. Americký spisovatel Henry James dokonce říkal, co je postava než ilustrace události. Je třeba si ale říct, že události jsou možné i bez postav. Například bouře nad horami, o které žádná postava příběhu nemá ani tušení. Čtenář o ní ale čte a jeho pohled na příběh to může změnit. Žádná událost totiž není v textu bezdůvodně. Nejčastěji ale je mezi událostí a postavou vztah. Tento vztah je dvojího druhu. Buď je postava aktérem události a událost způsobí, tedy sama jedná. Jindy se postavě událost stane. Sama není aktérem, činitelem, ale je jejím trpitelem. Někdy má jedna událost svého činitele i svého trpitele, jako v našem příběhu. Jindy je zde jen jedna postava v jedné z uvedených rolí. Například, když někdo hodí květináč na zem a rozbije ho. Je jasným aktérem události, jeho jednání událost způsobilo. Spadne-li ale někomu sám od sebe květináč na hlavu, je to přesně naopak a trpitel události zde navíc skutečně trpí. Skupinka se blížila. Všichni proklepávali kůru špičatými holemi, aby objevili dutiny a pukliny. Hledali Tobiáše. Připomínalo to lov na termity, které pořádají otcové a synové jednou za rok na jaře, aby vypudili ten škodlivý hmyz na vzdálenější větve. Já ho z té jeho díry vyženu. Hlas, který pronesl tuto větu, byl tak blízko, až se Tobiášovi zdálo, že cítí i teplý dech. Ani se nepohnul. Neodvážil se dokonce ani zavřít oči. Ve tmě, kterou protínaly záblesky ohně, se k němu pořád přibližovaly údery holí. Špička dřevěné hole se mu přehnala na prst od tváře. Tobiášovo tělíčko se strachem křečovitě sevřelo. Oči však upíral k nebi, které tu a tam vykouklo mezi stíny pronásledovatelů. Tentokrát je v pasti. Je konec. Najednou tma jako v pytli. Ozval se vzteklý hlas. Tak co je, Leo? To by zhaslo světlo? Spadlo mi na zem, promiňte, upadla mi pochodeň. Pitomče! Jediná pochodeň zhasla, dál budou muset hledat ve tmě. Kvůli tomu toho přece nenecháme. Najdeme ho. K prvnímu muži se přidal ještě další a šmátrali rukama v prasklinách kůry. Tobiáš dokonce cítil, jak pohyb těch rukou a rozechvěl vzduch docela blízko něho. Druhý muž si určitě přitáhnul, táhla z něho kořalka a jeho pohyby byly prudké a neuspořádané. Chytnu ho sám, roztrhám ho na cucky a ostatním řekneme, že jsme ho nenašli. První muž se smál a řekl o svém parťákovi. Ten se nikdy nezmění. V loni na jaře zabil 40 termitů. Tobiáš byl pro ně zkrátka horší než termit. Určitě ho napíchnou na hůl a upečou nad ohněm. Oba stíny se tyčily nad ním. Nic ho už nemůže zachránit. Málem sklouzl pohledem z nebe, které ho celou dobu drželo. Jedna hůl teď zajela až k němu. Rychle se přitiskl ke straně a lovec ucítil pod svou zbraní jenom tvrdé dřevo stromu. Ale to už do pukliny strčil ruku druhý muž. Tobiášovi se z očí řinuly slzy. Tlustá mužská ruka vyrazila přímo proti němu, zastavila se. Posunula se trochu výš k jeho obličeji. V tu chvíli Tobiáš ku podivu ucítil, že ho strach opouští. Najednou byl úplně klidný. Na rtech se mu dokonce objevil mdlý úsměv, když uslyšel, jak ten strašný hlas rozkošnicky zašeptal. Mám ho, držím ho. Všude kolem nastalo ticho. Ostatní lovci přistoupili blíž.
Dokonce i Leo Blue se odmlčel. Možná se bál, že se bude muset podívat bývalému příteli do očí. Skupinka 4 nebo 5 mužů obstoupila zraněného chlapce. Ale Tobiáš se už ničeho nebál. Ani se nezachvěl, když muž strčil ruku do díry, s divokým smíchem něco vyrval a ukázal to ostatním. Nastalo ticho, trvalo déle než sníh v zimě. Tobiáš cítil, jak mu někdo utrhl kus vesty. Po chvíli se v ledovém tichu konečně ozvala nějaká slova. Kůra! No je to kus kůry! Muž ukazoval ostatním lovcům kus kůry. Naletěli jste! Jasně, že tam není! Určitě už běží ke spodním větvím. Zítra ho dostaneme. Takže ho nechytli, protože jim předtím zhasla ta pochodeň. Třeba to ten jeho kamarád udělal schválně, ne? No, možná, ale třeba taky ne. Myslím, že ještě nemůžeme říct, že to, že zhasla ta pochodeň, bylo příčinou toho, že Tobiáše nechytli. Takže ty události spolu nějak nesouvisí? No, souvisí spolu určitě. Jsou propojeny v tom ději příběhu. Ale možná, že souvisí spolu jen časově, že se stala jedna a pak se stala druhá. Možná, že příčinou toho, proč Tobiáš unikl, bylo něco úplně jiného. Ale věřím, že se to dozvíme. Už víme, že mezi postavou a událostí je většinou vztah. Existují ale i vztahy mezi událostmi navzájem a jsou také dvojího typu. Nejprve si ale musíme říct, že příběh je tvořen událostmi, mezi kterými je vztah nutný. Pokud by nebyly nijak propojené, nejednalo by se o příběh, ale o výčet oddělených událostí. V textech, které jsou narrativní povahy, pak nacházíme události propojené do různě komplikovaných dějových linií. Události v nich pak pojí, jak už jsme si řekli, dva druhy vztahu. Buď se jedna událost stala kvůli jiné události, to je vztah příčinný neboli kauzální, něco se stalo a proto se stalo něco dalšího. Někdy jdou jen události prostě po sobě. Patří sice do jedné dějové linie, ale jejich vztah je volnější. Staly se pouze v čase za sebou. Jedna druhou nevyvolala. Tento vztah nazýváme časový. Ve skupince to zklamaně zašumělo. Na hlavu toho, co předstíral, že našel Tobiáše, se sneslo několik nadávek. Stíny ve chvilce zmizely jako chmurný mrak. Ozvěna hlasů se rozptýlila. A kolem se rozhostilo ticho. Tobiášovi trvalo dlouho, než zase uslyšel svůj vlastní dech, než ucítil váhu svého těla, opírajícího se o stěnu stromu. Co se stalo? Myšlenky se vracely jen velmi zvolna. Promítl si v duchu každý okamžik té tajemné minuty. Muž na něho položil ruku a ucítil jenom dřevo. Utrhl mu kus vesty a myslel si, že je to kůra. A všichni uznali, že je to kůra. Jako kdyby Tobiáš srostl se dřevem stromu. Přesně tak to cítil. Strom ho schoval pod svůj plášť z kůry. Takže ho zachránil strom a ne kamarád. Ta pochodeň tam žádnou roli nehraje. No, funkci tam určitě má. Všechno vyprávění má nějakou funkci. Vzpomeň si, jak jsme si chvíli mysleli, že ho ten kamarád se zachrání. A taky to napětí, jak ve tmě šátrají něčí ruce. Ale Tobiáše zachránil strom. Strom trochu čaruje a Tobiáše zachráněn. Tomu říkám kauzalita. Hele, nedělej si legraci. Tato část nám ukazuje, že v příběhu strom bude hrát nějakou důležitou roli. Nebude to jen místo, kde se příběh odehrává. Události, které jsou propojeny kauzálně, tedy jedna událost zapříčinila událost druhou, jsou ty, které tvoří kostru příběhu. Zápletku a následně pak její rozuzlení. Některé příběhy jsou celé o hledání tohoto příčinného vztahu, třeba detektivky. Vynecháme-li některou z řetězce kauzálně propojených událostí, může příběh ztratit logiku nebo být najednou úplně jiným příběhem. Těmto událostem říkáme jádrové, tvoří jádro příběhu. Víme ale už, že jsou i události spojené časovým vztahem. Jejich vynecháním se základní příběh nezmění, ale změnilo by se jeho vyprávění.
Tyto události pomyslně krouží kolem událostí jádrových, jako jejich satelity, a proto jim říkáme události satelitní. Často slouží k charakterizaci postav, ukazují zákonitosti světa příběhu a budují celé téma textu, tedy jsou neméně důležité, ale z jiného hlediska. Dost by mě zajímalo, co se stalo, že se ten chudák Tobiáš schovává. To je nějaká hodně důležitá událost. Typnu si, je jádrova? Určitě je, protože mezi ní a událostmi, o kterých jsme četli, je úplně jasně příčinný vztah. Tak je to nějaká důležitá událost, ale proč o ní nic moc nevíme? No, ona se stala v příběhu, ale ještě se o ní nevypráví. Věřím, že si ji jako určitě časem dozvíme a musíme číst dál. Aha, trochu složité, ale těším se. Tak jako v životě, tak i v příbězích mají události různou míru významu. Jak mezi jádrovými, tak i mezi satelitními jsou události významnější než ty druhé. Na význam události se také můžeme podívat z více různých hledisek. Třeba jak velkou část světa příběhu zasáhne. Některá se může týkat jen jedné postavy, jiná zasáhne celý fikční svět. Dále jsou tu události, které spustí celý řetězec událostí dalších, které by se nebýt té první vůbec nestaly. Je to jako dominový efekt, anebo efekt sněhové koule. Řetězec událostí po té první již nelze zastavit. Pokud chceme rychle převyprávět nějaký příběh, děláme to právě tak, že vybíráme ty nejdůležitější události. Určitě nevynecháme klíčové události, zápletky a rozuzlení. Tobiáš se nechal unést tou uklidňující vůní, která ho obklopovala. Oči se mu zavřely. Zapomněl na strach, na Liuvu zběsilost, zapomněl, že ho lovci chytali jako zvěř a že jich proti němu stály tisíce. Nechal se unášet něžnou vlnou, tou příjemnou mlhou, které se říká spánek. Na všechno zapomněl. Na to, jak se třásl, na samotu, nespravedlnost a na to velké proč. Co v něm bublalo už několik dní. Zapomněl na všechno, ale jedno místečko zůstalo v jeho noci volné. Jediný sen, který by vpustil do svého spánku. Ten sen měl tvář i jméno. Elíša. Děj příběhu je tvořen vzájemně propojenými událostmi. Událost je, když se ve světě příběhu něco stane, dojde ke změně. Nejčastěji souvisejí události s postavami příběhu. Buď postavy události způsobují, jsou jejich aktéry, činiteli, nebo se jim události dějí. Jsou i události, které jedna postava způsobí a jiné se stanou. I mezi událostmi navzájem existuje dvojí typ vztahu. Buď jedna událost způsobuje tu další, je její příčinou. Pak mluvíme o vztahu kauzálním neboli příčinem. Takto jsou propojeny události jádrové, které tvoří kostru příběhu. Jejich vynecháním by neměl příběh svou původní logiku. Jádrové události bývají doplněny událostmi satelitními, které jsou propojeny pouze časovým vztahem. Ty neovlivňují děj příběhu, ale jeho celkové vyznění. Často budují samotné téma a hlavní myšlenku vyprávění. Mezi událostmi příběhu najdeme ty nejdůležitější a ty méně důležité. Všechny do jedné, ale mají svoji funkci v narrativu.